Takže vám teďka dáme ještě jednu závěrečnou úťovku, na kterou jsme se všichni nejvíc těšili, a je to Růžová brána, a možná i ještě někdo z vás si bude pamatovat. Jdeme na to! Děkujeme za účast, děkujeme za déšť. Ano, loučí se skupina Beatov a zase možná někdy někde určitě, jo. Tak, hoj, a ať se to trošku vyčasí. Ano, zdar jak svině.